Zatímco léto patřilo ve Žďáře opravě silnic, na podzim se zatepluje. Lešení stojí okolo kina, školky na Haškově ulici, domu kultury a knihovny. U všech budov se zároveň vymění okna a dveře. V knihovně se s prácemi začalo minulý týden a trvat by měly do konce roku. Zatím je ale hatí počasí, kvůli tomu není možné začít s opravou střechy. Teďka se vlastně provádí veškeré výkopy vlastně kolem celé knihovny. Zde se bude vlastně provádět drenáž, bude se to izolovat vlastně proti vodě. Pak už se bude stavět lešení a odstraňovat kabřinec, aby mezi zdivem a polystyrenem nekondenzovaly páry. Knihovna také získá jiné, veselější barvy, baumitové omítky. Mělo by to vypadat tak, že tam, kde byl kabřinec, takové ty pruhy, ty pásy by byly tmavším tónem barvy a ty velké plochy by byly patrně jedna světla, jedna tmavá a směrem ke Domu kultury bychom chtěli umístit takové logo naší knihovny. Celkem do knihovny natečou asi 4 miliony korun. Víc než třetinu tvoří dotační peníze. Všechny práce by měly proběhnout za plného provozu. Stavebníci se řídí harmonogramem přednášek a dalších akcí knihovny, aby jim mohli přizpůsobit jednotlivé činnosti. Obezřetnost slíbili i při týdnu knihoven, který bude mít tradičně nabitý program. Zatímco zateplování knihovny Matěje Josefa Sichry se obejde bez jejího uzavření, úpravy kolem Domu kultury si vyžádaly omezení některých provozů. Stavební ruch panuje v Domě kultury už od července. I tady se zatepluje střecha a obvodové zdi, vyměňují okna a dveře. I když se vedení snaží stěhovat dlouhodobé nájemníky, ne vždy se to daří bez problémů a finančních ztrát. I my musíme přistoupit k určitým úlevám, především k těm dlouhodobým pronájmům. A stala se nám i ta věc, že vlastně jeden podnájemník nám odešel, protože vlastně délku těch prací nějakým způsobem neunesl. I přes nejrůznější komplikace Lorencová vítá zateplování a těší se na nový, podle ní modernější vzhled budovy. Zvolili jsme veselější variantu, vlastně barvy, které budou tady na tom kulturáku, tak jsou, mě to teď napadá, jako slavnosti jeřabin, jo, prostě jsou to takový teplý, oranžovo-okrový barvy a myslím si, že opravdu jako se tento dům stane zase takovou malou perličkou. Poslední zmíněný objekt, mateřská škola na ulici Veselská, ještě na zateplení čeká. Smlouvy jsou před podpisem, takže práce se rozběhnou zřejmě až na jaře.